Tradice tří králových sbírek má nejen v našem kraji dlouhou historii. V Bohuslavicích se v místním kostele sešli také malí a mladiství dobrovolníci této činnosti. Nejprve byla sloužena mše svatá. A krásné je, že se zapojují různé generace, to znamená děti s těmi dospělými, rodiči se všemi ostatními. A už od mala tak můžou růst v tom, jak je důležité se dělit, jak je důležité dát svůj čas, své síly, své hlásky, všechny ty schopnosti, které už od mala máme, a pomoci tím, kteří to nejvíce potřebují. Poté četné skupinky tří králů předstoupily před oltář. Duchovník jim promlouval a poděkoval za jejich nadšení pro dobrou věc. Také my ostatní si chceme připomenout, že Syn Boží přišel na svět, aby prokazoval dobrodění a prohlásil, že kdo pomáhá těm, kteří potřebují pomoc, slouží jemu. Společně si všichni také zaspívali. Koledníci pak přijali křídy, aby jimi posléze označovali dveře jednotlivých navštívených domů. Každé se skupení tří králů pracovalo podle daných pravidel. Koledníky musí být koordinátor, který je starší 18 let a potřebuje, aby měl průkazku shodou s pokladničkou, znamená identicky musí být napsané, kdo tu průkazku vydal, a identicky musí být napsané pod číslem pokladnička, do které se potom vybírají peníze a pro potřebné a ty, které to potřebují nejvíc. No, je to fajn, protože je to sbírka pro dobrou věc, takže rádi přispějem. Většinou se snažíme být doma, protože je to fakt tradice, která tady je běžně, a jsme rádi, že se můžeme toho účastnit taky. No, je to moc hezké a vždycky děti si ráda poslechnou a máme z toho radost a vždycky rádi přispějeme třem králům a jsme rádi a podporujeme tuto tradici. Tak já myslím, že to je výborná tradice a budu ráda, když se nadále bude udržovat, protože to přispěje společné věci. Z Bohuslavic Radana Doležilová. My jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše.